Já si taky myslím, já to přehodím. No, taky teda tam není, no. Musím to obrátit. Milan. Prti. No. A naši spoluhráči. Tedy. Já taky. Petr. Ty to jsem rád, myslím, ty mě taky. No, takový experiment a myslím, že to nešlo moc dobře, takže varianta B, omlouvám se. Baka jsou tam, kde u čertíka, z každý strany baráku jedna, tak někdo jiné to Thank you.
trochu chladící kapaliny. A následuje Little Kevin on the Hill. Češně máme někde vlastní.